Tak jo, tohle jsme my. A tyhle ty fotky vznikly zhruba před čtvrt rokem. Vznikly v den, kdy jsme poprvé v životě dostali možnost se podívat do našeho nového bytu. To, že si kupujeme vlastní byt a že nás letos bude čekat stěhování, to už pravděpodobně víte. Před časem jsem totiž vydával video, kde jsme vám s Káťou popisovali, jak strašně nahodno celý ten proces koupě bytu byl. Každopádně tímhletím už by snad všechny teoreticky problémy mohly s bytem být vyřešený. Ne. Co, pár týdnů naspátek vlastně se byli poprvé podívat v tom bytě a byl to masakr. A právě o tomhletom masakru bude dneska řeč. Takže ano, během naší návštěvy nevznikly jenom tyhle ty dvě fotky, máme toho mnohem víc. Ale ještě než vás prostřednictvím právě těchto těch materiálů vezmeme dovnitř, pojďme si o tom našem budoucím bytě povědět nějaký základní informace. Jedná se o byt 4+KK, 88 metrů čtverečních plus balkón. No, když na to teď koukám, tak ten půdorys berte fakt hodně orientačně. Pokud byste se rozhodli podle tohoto půdorysu jít nás vykrást, tak byste nenašli možná ani vchod do bytu. Kuchyně, obývák, WC, koupelna, ložnice, moje studio, Káti studio a balkón. No a my jsme na prohlídku toho bytu měli 30 minut, což není moc. Účelem té návštěvy bylo hledání všech možných nedodělků a vad. A nás, samozřejmě mimo jiný, zajímalo, jak dopadly podlahy. Jak už jsme naznačovali v minulém videu, nechtěli jsme mít úplně laminátovou podlahu v kuchyni a v zádveří. To znamená, že tady jsme chtěli dlažbu a tady jsme chtěli dlažbu. V kuchyni cáká voda, do bytu se občas vchází s mokrýma botama a voda té laminátové podlaze nemusí úplně dobře prospívat. Takže tohle je nákres, jak jsme si tu dlažbu představovali a fakt nás zajímalo, jestli to udělali správně a hlavně, jaká ta dlažba vůbec bude, protože do té chvíle jsme ji vlastně vůbec neviděli. Tak pojďme se zpětně podívat, jak ta naše první návštěva vypadala. Já jsem to jako hrozně dlouho neviděl, ten záznam. Viděla jsem to nedávno, ten svůj teda. Protože jsem to posílala teď, tak jsem se na to podívala zase. Vybavuješ si, co? Jak se cítila, když jsme byli také venku? Nebo máš k tomu nějaký postřeh, nebo? Vole, co to dělá? Já nevím. Tady se mnou bude tvé interview, jak v tom Survivorově, ty vole. Krásný fashion vestičky jsme dostali. Tak asi není co komentovat. Není, protože tady teprve půjdeme po schodech a všechno jako, tak šup. Nepušíš srdce, to není možný. Já už vidím tu podlahu. Já jsem se té podlahy strašně bála, ale strašně. Oni ji totiž nikdy neměli vystavenou a řekli nám, že prostě, jestli ji chcete, tak tu budete muset risknout. A my jsme byli jako, A jako obecně tady máte malý výběr, takže asi nám nic jiného nezbyde. Takže to jsme ji viděli poprvé, no. A nakonec to dopadlo fakt dobře, ty brďo. Ty, ale ten pocit, když jsme vlastně vstoupili do toho bytu, tak my jsme samozřejmě už viděli ten byt předtím trošku na nějakých fotkách. Mám pocit, že to bylo od hadce, co nám odhadoval hodnotu bytu kvůli hypotéce, ale vlastně tam člověk vešel. Takže my tady na začátku totálně úplně vyuchaný z toho, že vlastně jsme úplně v novém prostředí. No jo, jenom že tvoje vyuchání je úplně jiný než moje vyuchání, protože já jsem tady. Jsem se nevejde ten stůl do toho prostoru, abychom okolo ní prošli. No? No, ty ani nevíš, jak velký plánujeme stůl, takže. Takže tohle to bude obývačka. No, tak nám řekni, jak bude vypadat. No, tak tady bude gauč. Takhle. Kde tady? Takhle, tady v téhletý části. Vedle toho tady budou asi kočičí záchody. Fuj, ty jsi dělal kočičí záchody do obejváku. Tak jako ona si jiná možnost nebude, no. Ale tak uvidíme. No, bys to nějak vymyslet, jako tohle je fakt nechutný. Jo, tady škádlím, protože já už jsem si lámala tu hlavu nad tím několikrát, jakože do prčiska vdá ty kočičí záchody. A vím, že to zní naprosto nechutně, ale oni ty záchody možná fakt budou muset být v obejváku.
Takže právě přemýšlíme nad nějakým záchodem, třeba který bude jako samočistící nebo tak, ať to aspoň co nejvíce eliminujeme, protože tohle je trága. No co dál tam tady bude? Bude tam koberec, bude tam křesílko, ušák. Dobře si to pamatuje. Takovej trošičku víc jako retro, ale ne cheap retro, ale tak jakože hustě retro. Já když řekneš retro, tak já si vybavím nějaký osmdesátky. No, tak to ne. To ne. Martin má na mysli spíš něco jako víc klasičtějšího. Jo, že tam budou jako klasický prvky a mělo by to být nějak zkombinovaný, aby to mělo šmrnc. My jsme vlastně původně uvažovali o takovém minimalismu, ale vlastně v průběhu jako času, to jsem si tak jak jako hledala, jak by se mi to líbilo a tak, tak i když ty prostory jsou hezký, tak mám pocit, že jsou jako bez duše. Takový, jak je to jednoduchý, jaký o ničem. Takže nakonec jsme se rozhodli pro něco jako trošičku jinýho. No tak jsem zvědavá, jak to vůbec vyjde, protože teďka zase něco plánujeme a pak to může být úplně jiný. No tady naproti na té stěně tam bude televize a vedle televize bude jídelní stůl. Z jedné strany bude lavice, z druhé strany židle. No a tady před náma vidíme zákoutí. Kde se bude točit bašta. Kde se bude točit bašta. A jak vidíte, kuchyň tam zatím žádná není. A ještě, tohle je točený v říjnu. Dneska tady sedíme a je únor. Je únor. A ta kuchyň tam stále není. A není ještě ani ve výrobě. A ani zadaná. Ani nic. Takže tam ještě jako pěkně dlouho nebude. Proto myslím si, že natáčení bašty bude jako v následujících měsících docela dost zajímavý. Vlastně, no buď nebude, anebo to budou úplně šílený podmínky. A nebo vždycky se někomu budu muset vecpat do kuchyně. No mohl by si konečně udělat ten kolab se stejkem. Nebo s paní stejkovou, že jo? To bych mohl. U stejka. Zavoláme si. Samozřejmě mluvím se stejkem, že jo? Ne s paní stejkovou. No se doufám. Tak jdem dál. Tady máme chodbičku. Extrémně hluboký záchod, úplně k ničemu. Tady bude ložnička. Se spousty skříněma. Je zajímavý, jak ta podla fakt na každém světle vypadá úplně jinak. Koupelna. To ještě bude potřebovat spoustu dodělávek. My jsme si schválně připlatili za černý baterie, říkáme jako hele, rovnou to chceme. Vybrali jsme si jinou vanu, než byla v tom standardu. Umyvadlo jsme nechali, protože to chceme vlastně celý vyměnit. Chceme tam nechat udělat jakože plochu, ve který bude zapuštěný umyvadlo a pod tou plochou by měly být i šuplíky a měla by tam být i pračka. Problém této koupelny je, že strašně malinká. A kromě toho umyvadla a vedle té pračky se tam prakticky nic jiného jako nevejde. Žádná další jiná možnost nějakého uložního prostoru, jako jo. A teď si představte, kdyby to bylo krásně probouchaný s tím hajzlíkem prostě a bylo by to hnedka jako větší, jo, úplně, kam budem dávat špinavý prádlo, třeba jako netuším. Bohužel do tohoto projektu jsme nastoupili pozdě, kdy už jsme nemohli udělat tyhle ty stavební úpravy, takže to, co tam je, to tam prostě je. Tam tady zbývají teďko dva pokoje už jenom, což dává přece úplně jako největší smysl. Když jsme dva. Jeden je pro Sirinku a druhý je pro Dobyho. Protože oni nebydlejí s náma, my bydlíme u nich. Jo, jo, tak pro ně je to jako hlavní, že jo, to jsou soukromí. No ale reálně to bude moje studio a Káti studio. Je pro mě úplně neuvěřitelný, že vlastně tahleta místnost bude moje nový studio. Zatím to tak vypadá strašně prázdně a vlastně strašně malé, ale ono se to všechno zutulní potom, až se to začne vybavovat. Otázkou je kdy. No a tohle to... To je můj. Káti, kutlo. Kamrlík. Tam bude taky vznikat content. A tohle to je teda náš byt, no. Protože jsme na to celý měli jenom 30 minut, z toho, když člověk tam vejde do toho nového prostředí, teďkon je strašně vyuchaný vlastně z toho, si to jako celý prohlíží, neví kam jako směřovat tu pozornost. Jo a ještě jedna věc, my jsme si tam nemohli vzít žádného odborníka, protože jsme měli omezení. Dva lidi na 30 minut. Prej kvůli covidu, takže samozřejmě potom, když jsme se jako začali zaměřovat na nějaký detaily, tak jsme tam začali objevovat spoustu nedodělků. Mimochodem nám tam chyběly třeba jako soklový lišty kolem celého bytu. A přechodový. Byly místa, kde jsme je nechtěli vyloženě, ale oni nejsou vlastně vůbec nikde. Nehledě na to, že mezi podlahama tam jsou obrovský třeba schody. Ne jako pár milimetrů, že by tam byla nerovnost. Já tomu nerozumím. To byly ty materiály jako standardní. Kdybychom si vybrali něco navíc, tak chápu, že můžu mít trošku problém dorovnat ten povrch, jo. A tam prostě končí podlaha. A ty normálně vidíš, že tady začíná teprve ta dlaždička, která je prostě ten centiák tlustá a začíná stejně, jak ta podlaha končí. Toto položila na tu podlahu nebo co?
takhle. Těch nedodělků tam bylo opravdu hodně a tím, že jsme byli limitovaný tím časem a byli jsme i limitovaný tím, že tam nemůžeme vzít nikoho dalšího, tak se podle mě na spousty z nich nepřišlo. To je taky ten důvod, proč nemáme naměřenou kuchyň, takže my fakt ve chvíli, kdy se nám ten byt předá, tak tam nebude nic a ani nic už nebude jako předpřipravenýho. Tak s Bohem zatím. Je to těžký, děcka. Každopádně má to tady celý zdokumentovaný. Pro vás to bude určitě výhodný tohle vidět předtím, než budete třeba pořizovat. Pro nás to zase bude hezký na tohle jednou koukat zpětně. Dokážeš to představit, že třeba po 5 letech se tam budeme bydlet, na tohle budeme koukat. Jaký strašný trápení jsme s tím měli. Jo, jak úplně vlastně neskušený jsme byli a jak nám to přišlo úplně často třeba i katastrofický a za těch 5 let se tomu třeba zasmějeme. Jo, víš, já to upravím ještě. Ne, až tam budeme 5 let bydlet, ale až za 5 let budeme kupovat ten obrovský barák a budeme se něčím podobným procházet znova. Přesně tak.